Sestavím si program jen těch kanálů, který mě zajímají. Neuteče mi žádnej díl oblíbeného seriálu a když mě zajímá něco konkrétního, jednoduše si to najdu. Já totiž přepínám s programy TV.cz. Přepínejte i vy. Vítám vás u dalšího dílu pořadu Prvožurnál a mým dnešním hostem je pan Daniel Polman. Dobrý den, Danieli. Dobrý den. Tak my se dneska budeme bavit převážně o cyklistice, protože vy jste vášnivý cyklista, ale nejen to, protože já o vás vím, že jste šéfredaktor časopisu Lidé a hory a také editor webu lideahory.cz a co ještě všechno děláte? No tak v podstatě k těm, řekl bych, profesním záležitostem ještě patří Smíchovský festival alpinismu, který jako časopis spolupořádáme. Takže ten bych ještě zmínil, to je takový ty rodiny věcí, které mě vlastně živí. Jinak samozřejmě mám spoustu koníčků, hlavně sportovních, takže jezdím převážně na kole, jakožto i amatérský závodník, dá se říct. A jak jste se k tomu kolu dostal? Měl jste k tomu, nebo vedli vás třeba rodiče už jako dítě k nějakému sportu, nebo vy jste si prostě vysněl, že budete jezdit na kole, že vás to baví? No tak v podstatě pocházím ze sportovní rodiny. Táta byl taky vášnivý, nebo pořád je vášnivý cyklista, ale amatér, ale mě k tomu kolu v podstatě se snažil vést. Nicméně úplně mě to nevonilo šlapat někde do kopce. Já jsem radši jezdil třeba na skateu a věnoval jsem se spíš takovým extrémním sportům, jako snowboarding, kterému se teda věnuju doteď. I na skateu se svezu teda, ale potom to kolo přišlo tak nějak jako samo, no, kolem toho 20. roku. Jsem si řekl, že to je prostě krásná věc a úplně jsem se do toho zbláznil. Takže z čehož táta má asi radost teda. No to věřím. Takže kolem toho 20. roku jste se tomu začal plně věnovat a já vím, že máte za sebou teda spoustu úspěchů, k tomu se dostaneme ještě, ale co teda před těma několika lety, jak jste se teda k tomu přímo dostal a jaký třeba byl váš první nějaký cíl? Řekl jste si, že prostě pojedete po Čechách třeba, nebo jak to bylo? No tak mým prvotním cílem vlastně bylo svýst se s mým dobrým kamarádem, který si pořídil horský kolo asi o rok dřív než já. A jezdili jsme různý jaký bláznivý trasy po lesích a podobně. A potom jsme dostali spontánně takový nápad, že bychom mohli zkusit maraton. Takže vůbec jsme o tom nevěděli, o závodech nic. Dali jsme si asi 10 minut před startem klobásu s pívem, což je úplně nesmysl, že jo? Ale prostě... Takže jste do toho šli jako takhle přímo naplno, žádná příprava? Jako takový amatéři, no, jako jezdili jsme spolu trošku, jako jsme trénovali, ale v podstatě to byla takový amatérský podniky všechno. A vzpomínám na to, bylo to dobrý. No. Takže to v té době, kdy jste teda začínal, tak jste moc netrénoval. Sem tam jste si jako zajel na kole s kamarádem. No. A kdy jste začal tak nějak jako naplno trénovat? Nebo jak dopadl ten maraton? Ještě se zeptám spíš. No ten maraton dopadl dobře. Dojeli jsme někde v první půlce startovní listiny, protože my jsme do toho šli s cílem hlavně to dojet, že to bylo asi 70 km, což pro nás bylo jako v té době dost. A kolik se vás zúčastnilo? Víte to? Ježiš, tak to já si úplně nepamatuju. Podle mě tak 300 lidí asi to jeho. No a tam se mě to zalíbilo. Tam se mě zalíbilo prostě jezdit ty závody. Jak jsem se svesl jednou s tím číslem na kole, tak to mě tak nějak dostalo. Dostal jsem sebe adrenalin a bylo to. No. A po tom maratonu jste začal nějakým způsobem trénovat víc, nebo? Začal jsem, já v podstatě trénuju jakožto amatér, to znamená v rámci možností, v rámci volného času, kterého není až tolik, kolik už mám zaměstnání, mám i rodinu. Takže v podstatě tenkrát jsme najezdili s tím kamarádem asi 3 500 km za rok a teďka jich mám, já nevím, 8-9, letos teda trošku víc, že jsem se tomu věnoval, mám asi 10 000 km, což v podstatě s porovnáním s profíky není ani polovina třeba. Není ani polovina, to jsem se právě chtěla zeptat, no kolik. Takže zhruba těch 20 000 km najedou? To najedou přes 20. Přes 20. No. A jak třeba často takhle se vydáte na kolo, když myslím, třeba zmínil jste, že máte rodinu, tak vyrážíte třeba s rodinou jen tak si zajet na kole, vysloveně ne, že trénovat, ale jen tak na výlet? Taky, no, taky jezdíme hodně s dcerou i s manželkou na společné výšky.
Takže manželka tomu holduje a je to pro ní taky koníček. Jo, pro manželku to oslovilo, jako ničeho se mi nenutil, ale oslovilo jí to. Můžu se ptat, tohle je manželka a vaše dcera? Ano, no, to je zrovna z letoška, kdy jsme pořádali takovou akci Bike Camp pro naše čtenáře. No, to vysvětlete, co to je, přiznám se, že nevím. My pořádáme jakožto časopis i různé kempy pro čtenáře, bajkové, lezecké, potom tam jsou třeba výstupy na 3000 vrcholy a podobně. A jeden z těchto kempů je i zaměřený na bajkování, na horská kola. A přejíždí se tam Evigewand, to je taková stěna nad lázeňským městečkem Bad Gleusen v Rakousku. To je úžasný zážitek, že tam vlastně člověk jede po takovém chodníčku vytesaném přímo ve skalní stěně. Mm-hmm. Tak tam jsme byli focen. No, to mě zajímavé teda. A jak dlouho třeba tyhle ty cesty trvají? Když třeba na těch kolech jako se seberete a jedete, tak jak dlouho třeba? No, tak záleží, že jo. Jsou výlety jednodenní. Jinak absolvoval jsem například, když jsem studoval ještě jako student, když jsem byl na stáži v Grácu ve Štýrském Hradci, tak jsem absolvoval Alpentour, to byla ve své době nejdelší souvisle značený okruh pro horská kola na světě, tak tuším, že to má přes 1400 kilometrů a v podstatě to byl zážitek, já jsem to jel jenom se spacákem a s pár eurama v kapse, takže jsem spal různě na sjezdovkách a po kopcích. To se dá. No, a občas jsem se teda vysprchoval někde v nějakým penzionu, ale různě v jezerech, takže byla to divočina, bylo to krásný, to je zrovna fotka právě z té cesty. To jsem jel zrovna přes horské sedlo Selkpas, kde bylo ještě tolikhle sněhu, což byl zážitek. No a vidíte, jel jsem s brašnama, karimatku. A to je všechno, takže, co máte sebou, prostě takhle se vydáte. No, a pamatujete si třeba vaši první zahraniční cestu na kole? Kam to bylo? No, moje první zahraniční cesta na kole, to si myslím, že asi bylo někdy s rodičema na dovolené po dunajské cyklotrase, po dunajské stezce. Takže vlastně od malinka už jste měl tomu ten vztah, vy jste říkal, že jste ze sportovní rodiny, tatínek amatérský vášnivý cyklista. A věnoval jste se teda ještě nějakému sportu, když se teda ještě zabřehneme do toho dětství, tak jste říkal snowboarding? No, přes léto skate hodně. No. A snowboarding. A snowboardingu se věnuju pořád. Děláme v podstatě i, jak jsem zmiňoval ty kempy, tak děláme i zimní kempy. Takže v podstatě děláme snowcamp a tam se chodí buď to se skialpinistama, to jsou pěší výstupy, kdy se pak sjíždí dolů, což třeba já chodím, že mám sněžnice na nohách, pak si je na vrchol sundám, dám si na baťov a jedu s lyžařema třeba dolů na prkně. Mm-hmm. Tady máme už nějaké video. Jo, tak to je z letoška, to je video z 24-hodinového závodu ve švýcarském městečku Šec. Mm-hmm. Kde se mě podařilo vlastně dojet na třetím místě a ujet 880 kilometrů, což je český rekord. To je hodně teda. Máte nějaký cíl třeba vysloveně, nebo nějaký zatím nesplněný sen té cyklistice, jako vysloveně zdolat, nebo někam jet, nebo ještě vyhrát nějakou medaili, nebo máte nějaké cíle sama? No, já jsem takový, že cíle si nekladu moc dopředu. Já většinou něco vymyslím a já nevím, řeknu v horizontu půl roku se snažím pro to udělat maximum, abych to mohl realizovat. Jo. Ale těch cílů a plánů je několik. Já jsem třeba letos, k tomu se ještě asi dostanem, dělal takovou bike and hike expedici, kdy jsem jel z Benátek non-stop na kole do takové alpské vesničky. A tam teď jsem vystoupil na 3000 Gross Venediger ve Vysokých Taurách, což jsem udělal asi za 17 hodin, mě to trvalo vlastníma silma z Benátek. Kde jste nechal kolo? No, kolo jsem nechal nejdřív ve vesničce silniční, potom jsem byl ještě na horském vlastně chatě, asi do 2100 metrů a potom teď pěšky na vrchol. Takže vy máte dvě kola, anebo jak to máte s těma kolama teda? No, jezdím na silničním i na horském kole. Oboj mě baví. Já jsem se teda dostal přes horské kolo i k silničním. Mm-hmm. No.
Takže a tohle je z toho závodu, jste říkal? To je pořád z té 24 hodinovky a to mě vítá táta v cíli už tam. Aha, tatínek. Ten je rád, že jsem to přežil. Na vás pyšnej, to je jasný. A teďka třeba trénujete každý týden, nebo jak to máte s tím trénováním? No, tak snažím se trénovat tak třeba 5x do týdne. Uh-huh. Ale... A co to všechno obnáší vlastně to trénování? To znamená jenom ježdění na tom kole? A nebo musíte přebrat ještě něco jiného k tomu? No, cyklistika, to je taková rasovina. Tam člověk prostě se musí věnovat hlavně ty cyklistice. Takže musí najíždět takzvané objemy, jak cyklisté říkají, kilometry. Což třeba u mě je problém. Já se snažím sice třeba jezdit 5x týdně, ale z toho většina tréninku třeba trvá, nevím, hodinu a půl, což je málo. Takže cyklisté, kteří se živí cyklistikou nebo jsou, dejme tomu, elitními cyklisty, tak ty se tomu věnují třeba 4-5 hodin denně, i víc. A co vás vlastně na tom ježdění na kole nejvíc baví? Mě na tom baví to, že člověk se přesune z bodu A do bodu B neuvěřitelně rychle, dá se říct, když má na to fyzičku. A zároveň během ty cesty vnímá tak nějak podobně, jako kdyby tu trasu šel pěšky. Takže je to takové spojení rychlosti a zároveň i vnímání ty krajiny, ty přírody. Takže v tom mě ta jízda na kole učarovala. To je prostě úžasné. A máte to třeba tak, že se rád zastavíte někde v nějaké hospůdce, že to kolo tam zaparkujete a třeba hodinku jste někde na pivu, nebo no, s tím to je jak? Když jedu sám a jako říkám si, že to je trénink, tak to nedělám prostě, že bych se někde sám stavil, ale hrozně rád se třeba sejdu s kamarádama, že vyrazíme společně, třeba i vezmeme děti na sedačku a je pravda, že se takhle prostě stavíme po trase třeba někde u hospůdky. A kolik vás tak jezdí třeba, když se takhle s přáteli sejdete, jede vás víc, tak kolik zhruba vás jede třeba? Tak třeba 6 lidí, jako ne nějak moc velký skupiny. Jo, i když teďka musím říct, že jsem dělal takovou i trošku charitativně zaměřenou výšku zhruba před týdnem a tam se nás sešlo asi 20. A jak to máte třeba s tím, dejme tomu, když vás jede hodně, tak předpokládám, že máte nějaké třeba svoje cyklistické tempo, jste na něco zvyklí a přece jenom, dejme tomu, vaši přátelé, asi předpokládám, že všichni netrénují nebo nejezdí tak často, a tak jako nevadí vám to, že každý má jiný to tempo, nebo že musíte zvolnit, nebo že snažíte se nějakým způsobem jako nabádat, aby jeli rychlejc? Ne, to já nejsem takový, že bych někoho nutil, aby se přizpůsoboval třeba mýmu tempu, nebo bych mu dával najevo, jakože je na tom kole pomalejší. Prostě já, když jedu s někým, kdo je pomalejší, tak absolutně pouštím z hlavy svý tempo, užívám si to, mluvím s ním, jedu vedle něj a to, že jsem se ještě vlastně ani nezadejchal, to ani nevnímám, prostě, že... A měl jste třeba na kole nějakou nehodu někdy, nebo protože předpokládám, že přece jenom na tom kole se může stát spousta věcí a samozřejmě já jako laik, třeba když se dívám na nějaké závody, tak tam se z toho stane hodně. Tak měl jste nějakou nehodu, nebo stalo se někdy něco takhle na těch závodech, nebo vůbec při trénincích? No, musím zaťukat teda, že nic vážného, ale nehod je docela dost, no, jakože... Člověk občas udělá chybu, někdy udělá druhý, doplatí na to. Třeba zrovna při ty 24 hodinovce přede mnou spadnul kluk na kole a já jsem přes něj přelít. Potom na začátku letošní sezóny někde v dubnu mě srazilo auto, což jsem taky zázrakem, jsem z toho vyklous v podstatě jenom s naraženým kolenem, což byl zázrak docela, protože to bylo ve velké rychlosti. Tady se asi díváme, to je z Benátek, předpokládám. Ano, to je ta cesta z Benátek. Já jsem se rozhodl totiž na základě jedné legendy, kterou jsem zjistil při přípravě článku do Lidé a hory, že alpský vrchol ve Vysokých Taurách Gross Venediger se jmenuje proto, v překladu to znamená Velký Benáčan. A jmenuje se, protože lidé dřív si mysleli, že z vrcholu musí být vidět až do Benátek. Tak mě napadl takový šílený nápad, že zkusím propojit Benátky a ten vrchol Gross Venediger vlastní silou. Aha. Takže
Z Benátek jsem vyrazil někdy v 11 večer, přes noc jsem jel kvůli provozu a navíc taky, že přes noc se jede líp, že není vedro. A za váma, to se teda zeptám, za váma nebo prostě s vámi jede teda auto, kde jede třeba i lékař nebo ne, si, ne. Tam jel kameraman, který to natáčel a taky můj brácha. A ten podle mě podal ještě heroičtější výkon, protože on jel pořád za mnou s tím autem, jo. Takže on jel non-stop vlastně přes noc v autě třeba 30-40 km hodině pořád. Což a aspoň vám předpokládám, nějak podávali pití, nebo jste zastavovali? Jo, pití v podstatě, když mě došlo, tak jsem dal prázdnou lahev, podal okýnkem a dostal jsem plnou, že super servis. A kolik třeba takhle, když, teď se zeptám, když třeba trénujete, tak kolik toho vypijete za tu dobu, co trénujete, co jedete na tom kole? No, záleží na počasí, no. Když je vedro, tak se toho vypije jako hodně. Já poslední takový údaj třeba, co mám takovým, když jsem měl tu 24 hodinovku, tak za těch 24 hodin jsem vypil asi 13 litrů tekutin. No. A jako ano, dá se říct, že nebylo vedro. Vypotí se to. A je potřeba pít na tom kole. Určitě. A těch maratonů máte už za sebou docela hodně, že jo? Dá se říct, že jako... Plánujete ještě nějaký? Určitě no, v příští sezóně asi zase pojedu nějaký maratony. A chcete sám nebo máte k sobě už nějakého kamaráda, který s váma všechny ty maratony objíždí? No, já v podstatě takhle, když se známe, jezdíme hodně jako ty regionální maratony, takže tam se potkáváme s klukama, tak vždycky poklábusíme, takže to je jedna taková velká parta. Takže jste získal vlastně asi i nové přátelé. No, tohle je kde? To je asi u nás. To je ještě pořád ta cesta z Benátek, kdy vlastně já jsem se na tom silničním kole dostal přes noc do Dolomit. V Dolomitech už začalo svítat, to je vlastně někde, já nevím, asi v 7 ráno. A kolik hodin jste to jel? Na kole jsem jel asi 13 hodin a pak jsem šel asi 4 hodiny pěšky ještě na ten vrchol. No, takže 17 hodin non-stop to bylo z Benátek na vrchol. A neměl jste žádnou pauzu, to asi? Ne, já jsem se to právě snažil udělat non-stop. Můj prvotní cíl bylo stihnout do 24 hodin, což se podařilo teda s náskokem 7 hodin. A potom ještě jsem asi, mě trvalo 2 hodiny, než jsem se stoupil zpátky k horskému kolu. Pak jsem ještě hodinu si vychutnával sjezd dolů do údolí. Takže asi po 20 hodinách jsem pak ťukal na dveře penzionů a scháněl jsem ubytování a paní vždycky otevřela třeba. Říkala, no máme plno, a já říkám, no ale my jsme přijeli z Benátek. Jo, až z Benátek, no tak to musíte být unavený po cestě. A já říkám, no ale já jsem měl na kole, ještě jsem byl nahoře na Grossvenedigru. No to není možný. Takže ale pak, když se mě dostal asi po 4. a už jsem byl jako mrtvý, už jsem fakt potřeboval do postele. Tak paní Ochutná, jedna Rakušenka, vzala mobil a zavolala svý kamarádce, že taky pronajímá jako pokoj někde doma, tak nám jednala ubytování někde jinde, tak nás tam poslala a tam už jsem se konečně složil do postele. A jak je to třeba, předpokládám, že to je opravdu docela náročný, takže nějak musíte regenerovat to tělo, třeba chodíte na nějaký masáže, nebo máte svého maséra, nebo no, to je právě ta věc, kterou já podceňuji, i když vím, že to je špatně a nechtěl bych to tak dělat, ale v podstatě vzhledem k tomu, že člověk v podstatě má určitě omezený čas na to trénování, tak jakoby vynechává takový už ty méně nutný, i když velice přínosné věci, jako je třeba masáž právě. Jakože třeba jít si zaplavat po výšce, jít na masáž, to je prostě důležitá součást nějakého, řeknu fakt, jakoby extra dobrého výkonu pro to tělo. Protože s tou regenerací tam je ta regenerace prostě dělá hodně v tom. A bolí vás třeba jako ještě dneska nohy, nebo už to máte tak jako zajetý, že už ani necítíte, když je šlapete několik hodin? No, nohy většinou mě ani tolik nebolej. Já třeba mám problémy pak, řeknu, s krční páteří větší, když jsem takhle jakoby třeba 24 hodin na kole, tak tam dostává zabral z krční páteř, ale
jinak jako nohy jsou zvyklý poměrně. A co vaše manželka, už je taky zvyklá, že jste často pryč, nebo ji berete často sebou třeba, nebo když máte malé dítě, že jo, tak to asi nejde tak často. No, já musím říct, že obě dvě mý holky, vlastně manželka i dcera, tak jsou mými velkými to fandy. To je hezký video. No, a jezdí obě dvě se mnou hlavně po závodech po Čechách. Ale manželka má určitě o vás strach, ne? Nebo ne? A tak já si myslím, že ani ne. Ona ví, jakože svým způsobem blázencem, ale takový umírně ještě bych řekl. Takže ví, že jako bych nešel do nějakého extra prostě rizika, kde jako to je opravdu na hraně. Ještě se zeptám na ten váš časopis Lidé a hory. Čemu se tam teda přímo věnujete? Je to vysloveně v tom názvu, že jenom o horách, anebo co tam? Ten časopis je vlastně, není úzce jakoby profilovaný na určitý sport. Je to časopis zaměřený přesně, jak to je v názvu, to znamená na lidé a hory. Takže náš časopis je zacílen na lidi, kteří trénují v horách nebo sportují v horách. To znamená na alpinisty, ski alpinisty, ale samozřejmě i na lidi, kteří tam chodí na obyčejné túry. Na lesce samozřejmě také, takže... Teď mě napadá otázka, jak je třeba finančně náročná výbava pro cyklisty. Jestli je rozdíl nějak v tom, když jezdíte jakoby amatérsky, nebo co všechno k tomu vlastně potřebujete? Je to náročný finančně? No, tak finančně náročný to samozřejmě je, když chcete mít fakt dobrou techniku, špičkou techniku, tak abych uvedl takový příklad, když jsem měl tu 24 hodinovku ve Švýcarsku, tak v podstatě tu jsem jel na kole, které má hodnotu 80 tisíc, jakoby komplet celý kolo. Ti borci třeba z první pětky, řeknu, se kterýma já jsem se tam pohyboval v tom závodě, tak za tuhle ty peníze měli pouze výplety, nebo jenom kola na tom kole. Aha, takže to už se pohybujeme někde v částce hodně vysoko teda. Hodně potom. Přes 200 tisíc třeba, takový lepší kolo. No, tady máme teda, tohle je odkud? To už je ta poslední fáze cesty z Benátek na toho velkého Benáče na překladu. Takže to už se blížím. A jste docela na lehko teda, tak. No, ono, na ledovci to bylo někde ve dvě odpoledne, tuším, nebo ani nevím, kolik bylo přesně hodin, ale na tom ledovci, jak se to ještě odráží od sněhu, tak tam bylo neuvěřitelné vedro. Ten sníh byl i rozbředlý, takže ani na nohy jsme nepotřebovali se nasazovat mačky. Tam se normálně většinou na takovéhle hory vystupuje brzy po ránu, kdy ten fitness zmrzlý, protože vlastně v tom ledovci jsou hluboké trhliny a přes ně je navátý sníh. Ten je po ránu zmrzlý, takže proto se chodí po ránu přes ledovce. Takže to bylo trošku takový stíženější, že ten sníh přes trhliny byl povolený, takže nepropadli jsme se teda do žádné trhliny. Ale... Je tohle hezká fotka z Benátek. No, to jsme zase vlastně na začátku, dá se říct. A jak se vám třeba takhle vrací domů, když jste několik dní teda mimo domov, tak těšíte se vždycky domů a na ty vaše další tréninky? A nebo jak to máte? Nebo se vám tam vždycky tak zalíbí, že si říkáte, abych tady nejradši zůstal? No, tak myslím si, že kdybych žil sám, tak asi by to bylo, jak vy říkáte, tady se mě zalíbilo, nechce se mě vracet, ale jelikož tam na mě čeká manželka a dcera, tak vždycky se vracím a chci být vždycky co nejrychleji doma. A holčičce je kolik? Teďka v září jí byly 3 roky. 3 roky, takže už nějaké vedete ke sportu taky, nebo chtěl byste, aby taky závodila? No, tak, nebo něco jiného? Já určitě, co bych chtěl, tak aby se věnovala nějakému sportu. To znamená, aby to byl aktivní člověk. Jestli si vybere basketbal, nebo cyklistiku, nebo jakýkoliv jiný sport, to mě jako úplně jedno, hlavně, že se něčemu věnuje a postupně i ty sporty jako nabízíme, že jo? Začali jsme plaváním, teďka už jezdí na odrážidle takovým pseudopolem. A něco se jí třeba hodně baví, nebo pozorujete na ní něco, jakože vysloveně tohle, co myslíte, že by mohla dělat, nebo že jí to hodně baví? No zatím tak nějak jako vždycky, když se dostala k nějakému sportu, tak se proto nadchla. Takže všechno. Těžko říct, no, hodně jí baví tancování třeba. A? Takže třeba se jenom bude na tanci.
A teď mě ještě napadá otázka, co třeba strava, protože jestli máte třeba normální stravu a těsně předtím, než jedete na nějaký maraton, tak změníte stravu a stravujete se jinak, anebo jestli pořád máte nějakou jinou specifickou stravu? No tak já samozřejmě, jelikož nejsem profesionální cyklista, tak nemusím tu životosprávu úplně dodržovat, ale je pravda, že knedlozilu vepřu jako nejím 4x týdně. To ne, a při tom závodu třeba asi nějakou energii potřebujete doplňovat, takže nějaký tyčinky třeba energický, nebo určitě, nebo jak to funguje tohle? Při tom závodě nebo i při takových expedicích, při takových výkonech je potřeba tu energii doplňovat nejhodnotnějším způsobem, to znamená rychle a efektivně. To jsou preparáty různé, já nevím, řeknu jointové nápoje, energetické tyčinky, energetické gely. A to znamená, že vy zastavíte a sníte tu tyčinku a jdete dál, anebo v průběhu toho? V průběhu, no. V průběhu? To je v drezu připravené. A to nevadí to ničemu, jako? Ne, to si člověk akorát musí najít místo někde, kde se přejíždí třeba zrovna po asfaltu, když to je bajkový závod. Na silnici to je trošku jednodušší, tak najít si místo a dát ruce z řídítek a rozdělat si to a sníst to. A máte radši hory, nebo jezdíte jen tak jako po nějakých těch silničkách nebo rovinkách? No, to rozhodně hory. Rozhodně hory? No, tady třeba zrovna vidíme Kleinglockner, což je vlastně takový předvrchol Grossglockneru, nejvyšší hory Rakouska. A proč ty hory? Tak jsou zajímavější? Právě třeba ta fotka za to ukazuje, že ty jsou prostě nádherné. Je to úžasná kulisa a díky bohu je máme i dost blízko, takže nemyslím teďka třeba České hory, i když i ty jsou pro cyklisty atraktivní. A do Alp asi předpokládám hodně. Ale Alpy, Alpy, no. Do rakouských? Do rakouských, ale i do jižního Tyrolska, kde jsou vlastně Dolomity, což, jak Reinhold Messner třeba říká, jsou nejhezčí hory na světě a asi buď to má pravdu, nebo není hodně daleko. A třeba teďka další cestu plánujete kam, nebo ještě nevíte, kam se vydáte? No, abych pravdu řekl, tak úplně přesný cíl nemám. Čeká nás teďka snow camp třeba tady zrovna do Národního parku Vysoké Taury. Tady vidíte na obrázku, vzadu je ten Grossglockner, tady zrovna je Grossglockner. To je někdy na podzim, že tam ještě trochu sněhu? Tam jezdíme v březnu a jede s náma i Radek Jaruš, český horolezec. Takže. A jezdíte radši v zimě nebo v létě? No, spíš asi díky tomu kolu a kombinaci pěší turistiky a trošku toho, řeknu, lezení, tak asi v létě, když ta zima je taky úžasná. Asi se nedá na tu otázku úplně odpovědět, protože všechno má něco svého. Jo. To znamená, když někam vystoupíte v zimě a čeká vás nádherný sjezd prašenem dolů na tom prkně, tak... A stalo se vám někdy třeba, že jste měl, já nevím, před svou nějaký maraton nebo nějaký cíl a v poslední chvíli jste si třeba řekl, mě se do toho nechce a já nemám chuť a že jste to vzdal? Stalo se vám to? No, tak to musím říct, že se mi nikdy nestalo, že já většinou si kladu cíle, o kterých jsem přesvědčen, že jsou reálné a samozřejmě snažím se tomu přizpůsobit trénink, aby to opravdu dopadlo. Když si řeknu, že zkusím být během jednoho dne z Benátek na vrcholu Grossmannerigru, jak si to jako propočítávám. Samozřejmě, když tam odjíždím, tak si říkám, že jsem asi blázen, že jsem si na sebou uplet nějaký bič a to jako vyčítám si to pak třeba. Takže se vám vždycky podařilo to, co jste chtěl? Jako to dokázat, no. Takže jo, jako většinou, když něco nedopadlo, tak to bylo během třeba toho závodu. Když člověk má třeba defekt, rozbije se mu kolo, tak už pak
nemá šanci jako pokračovat, ale to se mi párkrát stalo. Ještě se zeptám na poslední otázku, když byste se měl vybrat třeba pasivní dovolenou, dejme tomu někde u moře s vaší rodinou, vysloveně relax, anebo hodně aktivní dovolenou s vaší rodinou někde v horách, tak co byste se vybral? No ono se to dá i skloubit, že jo? Když to je pravda. Vezmeme třeba Korzika, to je úžasný ostrov, já jsem tam nikdy nebyl, ale právě se tam z toho důvodu i plánujem podívat s rodinou, že tam to je možný tyhle dvě věci skloubit, ale já jsem samozřejmě pro tu aktivní dovolenou a stejně tak i moje manželka. I když jsme třeba byli na afrických ostrovech, Kaperské ostrovy, kde v podstatě jsme strávili takovou, řekněme, pasivní dovolenou, ale bylo to pěkný. Jako. I s pasivní dovolený se dá udělat aktivní, když si člověk třeba jde proběhnout po pláži. Nebo... To určitě. No tak já vám popřeju hodně úspěchů. Děkuju, že jste přišel k nám do studia a s vámi se budu těšit příště na viděnou. Stavím si program jen těch kanálů, který mě zajímají. Neuteče mi žádnej díl oblíbeného seriálu a když mě zajímá něco konkrétního, jednoduše si to najdu. Já totiž přepínám s programy TV.cz. Přepínejte i vy.